Mladoboleslavská automobilka Škoda Auto začala vyrábět novou generaci modelů Škoda Superb. Ta přijíždí na trh v novém, moderním a atraktivním designu. Model nabízí bohatou velikost prostoru, inovativní asistenční systémy pro větší bezpečnost a ohleduplnost k životnímu prostředí. V případě Superbu samozřejmě nechybí ani komfort a výkonné motorové agregáty splňující normu EU 6. Zákazníci u Superbu najdou i pro značku Škoda typické simply clever detaily, které posouvají vlajkovou loď značky na horní hranici střední třídy. Škoda Superb se v České republice začne prodávat od 6. června. Nový Superb vychází z koncernové platformy MQB, a tato platforma nám zásadním způsobem umožnila postavit zcela nový vůz. Tato platforma se výrazným způsobem propisuje do nové architektury vozu, která tím získává na vyvážených proporcích a činí tak vůz mnohem atraktivnějším, emocionálnějším v porovnání s jeho předchůdci. Vy jistě víte, že stávající generace modelu Superb je generací třetí. My jsme nový Superb přivedli na trh v roce 2001 a do dnešních dnů jsme prodali 750 tisíc vozů generace 1, generace 2. Také třetí generace Superbu bude podle Škody Auto pokračovat v úspěchu tohoto modelu. Hlavní roli hraje především funkční a emocionální design. Nové motory modelu Superb nabízí až o 30% nižší spotřebu a emise. Superb zaujme mimořádně vysokou úrovní bezpečnosti, která u vozu v tomto segmentu ještě stále není samozřejmostí. O nejlepší možnou ochranu cestujících v případě nehody se stará 9 airbagů, včetně hlavových a koleního airbagu na straně řidiče. Pro bezpečnost je důležitá struktura karosérie. My jsme výrazným způsobem, respektive naši inženýři a technici, výrazným způsobem zvedli torzní tuhost z karosérie, která narostla až od úctihodných 13%. A 26% struktury celé karosérie nesou zatepla tvářené díly, 20% komponentů jsou z vysokopevnostní oceli a tento podíl je ve srovnání s předchozí generací až dvojnásobný. My chceme nabízet v těch segmentech, ve kterých jsme, auta taková, která budou patřit v těchto segmentech ke špičce. Budeme stále však myslet na to, abychom zachovávali a rozvíjeli i naše tradiční hodnoty, abychom zachovávali i rozvíjeli funkčnost, prostornost, abychom zachovali skvělý poměr ceny a hodnoty vozů, ale doprovázen tak, co k tomu nesmírně patří, a to je i skvělé výkonnostní parametry. Společnost Škoda Auto už nyní na nový model Škody Superb registruje více než 1300 objednávek. Nejlevnější verze bude v České republice stát 590 990 korun. Podle předsedy představenstva společnosti Škoda Auto Winfrieda Fálanda se nová Škoda Superb stává dalším významným milníkem a je počátkem nové éry mladoboleslavské automobilky. Bohumil Horáček, první Boleslavská.